jsem měla hrozný šok, teda, když jsem se dozvěděla, že jdu na onkologii. Teda. Já mám vyloženě řeknu, že vím, že stejně umřu. To pořád, že musíte být v nemocnici. Osamění některých lidí v nemoci je veliké. Osamění všech lidí ve smrti je extrémní. Smrt byla odritualizovaná. My nevíme, jak se chovat, co říkat, co dělat, a přitom 80% lidí zemře v náručí lékařů a profesionálů. 80% lidí umírá v institucích. My dáme kolem pacienta bílou plentu a myslíme si, že ten děs z té smrti se ruší. Lze říci, že problematika zhoubných nádorů je závažná především z toho důvodu, že incidence nádorů trvale stoupá a do konce tohoto tisíciletí stoupat bude. Každý čtvrtý z nás má šanci během svého života zhoubným nádorem onemocnět. Na svou nemoc jsem přišla náhodou. Jednoho dne jsem objevila v podpaždi zdořelinu. Je to ta situace, že člověk má být připraven, bohužel není, no, na tyhle ty věci. No, řekli mi, že mě musí bohužel operovat. No, já jsem na to reagovala tak, že je důležité, jestli budu žít. No, on mi řekl, že musím věřit. Ten pacient v podstatě neví, co ho vůbec čeká, a má pocit, že tím odoperováním vlastně všechno pro něj skončilo a to teprve vlastně začíná. Pak jsem teda ležela na Karláku, no a tam to skutečné setkání ze smrti je opravdu velice markantní. Fyzická bolest nutí člověka, aby překonával strach, a tak se vlastně jeho nejvěrnějšími kamarády stávají v té těžké době bolest a strach. Ta bolest vás víceméně nutí do té pozice strachu. Strach je strašně škaredý. Když mě přišli třeba děti navštívit do nemocnice a seděli na posteli a nemuseli nic říkat, to se jim všechno zračilo v očích. Že mi opravdu nejhůř, tak člověk jako s tím časem začne smlouvat. Chtěl by, aby to malé dítě bylo velké a aby ho splňovalo do toho života. A vlastně nemá na vybranou, takže není o čem hovořit. Musí se s tím člověk smířit, i kdyby stokrát nechtěl. A až to člověk se s tím smíří a pochopí, tak je schopen s tou nemocí docela normálně žít. Naše přátelství vzniklo díky nemoci a poznala jsem v míle člověka, kterého člověk nepotká mockrát v životě. Pomohla mi v těch velice těžkých začátcích. Denně mi telefonovala, pak v době, kdy jsem ležela na Karláku, chodila ke mně denně na návštěvu. A to bylo v době, kdy jsme se v podstatě vůbec neznali. Bylo to pro mě šokující, protože nebývá běžné, že by člověk pro druhého člověka se svého uspěchaného života krátil tolik času. Ať se jednalo jako o tu chemoterapii a o injekce a všechny tyhle ty věci, protože člověk nemůže s tou pravdou zůstat sám. A myslíte si, že vůbec tu pravdu jde zatajit před pacientem? Ten pacient už to vytuší, už tou léčbou a prostě prostředím, kam se dostane, a to už... A mluví si taky pacienti mezi sebou? Mezi sebou pacienti, to už, to se nedá docela zatajit. A ty si dokonce, myslím, povídají častěji, než si povídá o tom lékař s pacientem. Určitě. V tomto směru já sám se přikláním pro pravdivé sdělování nebo pro pravdivou informaci našich pacientů. Umožní to každopádně jednu věc, lepší komunikaci mezi lékařem a pacientem. Pokud pacienta pravdivě neinformuji, těžko mohu očekávat jeho aktivní spolupráci při té náročné léčbě, jako komplexní onkologická léčba je. První obraz si nabereme, takže vyhnete si rukávek a... To, že mám rakovinu prsu, jsem věděla od samého začátku. Věděla jsem to, protože jsem to chtěla vědět. Záleželo mi na tom, abych znala pravdu o své situaci, a chtěla jsem ji vědět i kdykoliv později. I když se potom po půl druhém roce objevila metastáza na žebru, tak jsem byla ráda, že jsem se to dozvěděla na rovinu. Myslím si, že tohle je
strašně důležitý, aby člověk věděl, s čím bojuje. Když vím, že lékař, který mě ošetřuje, mi řekne ve chvíli, kdy ta situace není dobrá, tak mu potom můžu věřit, když jsou zprávy optimističtější. Ty mi palce. Ne, to bude všechno dneska. Nemáte taky chuť? Na grapefruit. Mm. To víte, že mám. To je vůně. Vždycky, když cítím vůně. Já jsem měla to štěstí, že jsem mohla prakticky celou dobu léčení pracovat. A to je obrovský plus po té psychické stránce, když vás ta nemoc nevyřadí z běžného života. Člověk, který trpí těžkou, nevyléčitelnou nemocí, žije trochu s pocitem, že mu tedy ta smrt sedí v zátylku. Myslím, že představa samotné smrti není zdaleka tak zlá jako strach z umírání. A domnívám se, že přístup, jaký k tomu ještě v současné době lidstvo má, je trošku krutej. My, dejme tomu, laskavěji zacházíme se zvířaty, kterým jsme ochotni poskytnout to milosrdenství, té injekce, která tu utrpení zkrátí, než s lidmi, které ve jménu nějaké etiky nutíme prožít si tu hrůzu až do konce. Já jsem sem přišel za 5:12 ve zbydovaném stavu a dneska už se cítím perfektně. No tady lékaři mě z toho dostali. Zajímám se o ten motorismus a to je 10 let, co zemřel ten závodník, ten Gunnar Nilsson. Tam on sám říká, že řídil nejrychlejší vozy Formule 1, ale nikdy se přitom tak nebál, jako když bojoval o tu rakovinu a stejně ji potom podlehl. Tak vzhledem k tomu, že už tak dlouho ležím na oddělení, na hematologii a viděl jsem okolo sebe umírat lidi a strašnou spoustu lidí, mladých, krásných. A viděl jsem, že umírali na to samý, co já. Tak já si tu svoji smrt asi tak nějak přibližně dovedu představit. Tak teda si nedovedu představit tu trpení mámy, která leží u nás. Léčí se teda na velmi těžkou chorobu a shodou okolností bydlíme v jednom domě. A dozví se teda, že jí zabili syna, zavraždili jeho. Toto moje, co já mám, tak to je úplně hobby proti tý ženský. No tak to, co mám, tak lékaři tomu říkají Hodgkinův syndrom. No a pro lajka řečeno je to zhoubné bujení lymfatických žláz. Později jsem se právě dozvěděl, že mému bratrovi řekli, že budu tady tak maximálně 3 měsíce. No ale právě protože teda nevím ani dne, ani hodiny, tak si opravdu žiju úplně normálně se všem všudy. To víte, že jsem si taky říkal, a teď se přiznám k tomu, že než se trápit, anebo tohle toto radši to urychlit. Z prvního manžela si mám 2 syny. Starší vystudoval lékařskou fakultu. Tak když začal studovat, tak jsem si přál, abych se dožil té promoce. No, povedlo se mi to. No, to je právě totiž to další věc, že bych se dočkal rád v domů čas, jo. To je taky pravda. Nikdy bych byl pobožený, že jo, takže bych říkal, pane Bože, dej, ať se dočkám. Stává se, že lidi, kteří byli před rozvodem, tak se dají dohromady. A naopak se stává, že lidi, kteří byli šťastným manželstvím, tak se rozvedou během pobytu partnera v nemocnici. Taky se stává, že partner sem chodí už s novým partnerem, který na něj čeká vepředu u výtahu na chodbě. Tak se pojďte podívat. Všecko to, co vidíte tady před sebou, tak to je dílo našich společných rukou. Tak převážně teda dílo tvoje, protože tvoje vášeň je truhlaření, tvůj koníček, takže máme takovou výhodu, že manžel všecko, jak si na mé nějaké návrhy vybudoval. Ten problém rakovinného nádoru vznikl v mém případě na zádech s pihou, která musela být odoperována a posléze po zhruba 6 až 7 letech se to promítlo toutéž chorobou v pravém oku, které muselo být amputováno. Při zjištění zdravotních problémů svého muže jsem nedala najevo vůbec nic té rodině, ani manželovi, když jsem tušila, že to teda dopadne velice negativně. Naše dcery.
mě hrozně podpořili, protože řekli, mámi, teď tátovi nějak musíme pomoct, to jsou ještě horší věci, jsou ještě horší problémy. Velice krátce po operaci přijela za mnou do té Prahy a já si tak krásně pamatuju, jak mi řekla, Radku, neboj se, všecko půjde dál. Tak se nebojím. Láska to je příliš silný slovo. Ale pokud ji nemáme, pokud ji nemůžeme pocítit, nebo pokud nemůžeme s sebou nosit to přesvědčení, že nás má někdo rád, tak i ta ostatní práce se nám nestane ani zdaleka tak příjemnou, jakou ve skutečnosti by být měla. A to jsou ty momenty, které tvoří ten život životem za předpokladu, že člověk takovou ženu má. Vy budete své nemocné samozřejmě především léčit, ale je třeba, abyste s nimi taky mluvili. To, že o problémech nemluvíme, ještě neznamená, že nejsou. A my zapomínáme asi všichni na to, že jednou z největších devíz je to, že i lékař je sám lék. Ty lidi mají strach z toho, aby nezůstali sami. Jsou úzkostní, potřebují, aby s nima někdo byl, aby s nima někdo promluvil, aby se snažili uklidnit. Dobrý den. Pánové, já mám prášky na poledne, jo? To je problém, teda speciálně těch mladých kluků, který přijdou po operaci, která je jako pro ně nenáročná a nic jim není. A teď my jim tady začneme dávat chemoterapii nebo lékaři, po který je jim špatně, zvracejí. Mají horečky a teď je přesvědčit o tom, že jsou nemocní, že tu léčbu potřebují a že teda je to nemoc vážná, že léčit se musí, ale že to je nemoc, která se vyléčit tím dá. Nejhorší na tom je, když umře mladý člověk. To si myslím, že i když tom člověk dělá dlouho, se s tím nikdy nevyrovná úplně. No, smrtí jsem se zabývala tak a myslím, že jsem si to sama se sebou tak nějak vyřešila. Hlavně jsem se snažila naučit všechno mé členy rodiny, aby Markéta se dovedla postarat o prášku a manžela by se dovedl postarat o domácnost. Prostě když bych tu nebyla, by to šlo nějak normálně dál. Nikdy jsem si nějaký strach nepřipouštěla a vždycky jsem měla větší strach o členy mé rodiny, o muže, který vlastně dělá horníka lamače, co si někteří lidé vůbec nedovedou představit, co tam mají horníci za práci, o to já mám strach. Ne, je to úplně v pořádku, tlak. Takže jiný potíže nemáte? No tak trošku mě zlobí jako únava k večeru a to myslím, že mám potom celodenním schonu, takže a hlavně můj chlapeček malej mě hodně zatěžuje, takže zlobí. Myslím, no. Zlobí dost. Ale jinak zdravé, ne? No, co? Zdravé, je má 13 kilo, takže s ním mám co dělat. V 7. měsíci mi zjistili nádor v číslech, takže mě museli operovat i s malým Jirkou. Dobře jsme to oba přečkali, když ta operace byla dost náročná. No ještě mám dceru Markétu, její 13 let. A jelikož jsem byla dlouho nemocná, byla jsem po nemocnicích, starala se o manžela, vařila mu, uklízela, prala prostě všechno jako normální žena. Mně připadá, že jsem nikdy nežila tak dobře, jak žiju teď. Třeba je to rouhání, ale opravdu... Já jsem si vždycky hrozně přála mít syna. A i v těch té bolesti, co se mi narodil, tak jsem šťastná, že ho mám. A je to moje největší radost. No, rodinu mám výbornou. Mám výborného manžela. Ten mi hrozně moc pomohl, moje rodiče taky. Už kvůli těm výborným lidem, co já mám kolem sebe, jsem se musela uzdravit. Myslím, že není nic lepšího na světě, než mít dvě zdraví, pěkný děti a dobrýho manžela. Někde mi to chytná, brečím teda. Každému zdravému člověku závidím teda. Když jsem nemocná, tak přesto je hezky žít. Jestliže každé onemocnění nás konfrontuje se smrtí, pak u zhoubných nádorů to platí dvojnásob. I zhoubné nádory jsou léčitelné. Jestliže přijdu včas, jestliže nádor není příliš pokročilý, mám možnost být trvale uzdraven. Oni často nejsou připraveni na to, že to je onemocnění chronické. A je vždycky znovu zaskočí to, že to znovu splane. A třeba ve Spojených státech tvrdí, že zhoubné nádory jsou nejlépe léčitelným chronickým onemocněním.
Když jsem nastupovala na onkologii, tak jsem nastupovala na onkologii s tím, že onkologie je obor, kam přijdou lidi, teda, kteří jsou nemocní a kteří umírají. A když jsem tady byla rok, tak jsem zjistila, že to teda tak úplně pravda není. Že jsou tady lidi, kteří se jako dají vyléčit. Tak dlouho jsme čekali, mysleli jsme, že už nebudeme moc mít děti. No a tak jsme si vzali Petra. Jsem Petříška Damec z 2. A. Potom jsme vlastně manželka přišla do jiného stavu. Jsem Vašík Adamec z 1. A. No a aby Petřík nebyl tak výjimečný, tak jsme si vzali vlastně i Helenku. Já jsem Helenka Adamcová a chodím do 1. třídy. A. Petříku! Tak. Tak jdeme. Pojďte. Mám rakovinu. I dětem jsme to řekli, že je to vážný, že to může třeba se mnou špatně skončit. Ale věřím tomu, že to dobře se mnou dopadne, jo? Jsem vysokoškolák a technik, že jo? Takže věřím i v ten přirozený lidský pokrok, že jo? Ty léčebné metody, jako jejich úroveň. Já teda jsem člověk věřící, jo? Ta víra mě naučila, že třeba té smrti se nemusí člověk bát, pokud ten život teda, že jo, prožije nějakým způsobem co nejlíp. Když si třeba uvědomíme, že třeba teda ta Helenka nebo ten Petřík by měl vyrůstat jenom v tom dětském domově, nic teda vlastně nemůže nahradit tu rodičovskou péči. Ten smysl života se nám jako rodičům teda naplnil. Ten pocit, že člověk může mít ty svoje dny sečtený, že jo, tak ho to vlastně svým způsobem nutí, jak se říká latinsky carpe diem, čili využívej dne a využívej ho plně a využívej ho co nejlíp, no. Nah.